Golden Magrid. Já jsem chtěl pivo, že? Malé pivo. Malé pivo, bo já potužím variu je. Já bych to vypil tudy pivo, to byste měli Saigon. I Mexik. Shooter. Are you ready? Stand by. No, teď bude být vyhlášení počty a vyhlášení. Já to bude tak. Musím si tam lokýšou, jdem k někam dál. OK, perfektně. To je perfektně. Pálec byl na zevnou. 9.18. 9.18!